Deci tak asta la asta ce n-ai? Mă zic că ți-mi vom da să mi ia cartea. Să ne mușeam pe ăsta. Tatsu! Așa e că ai pus sladcă pusul de. Da, efectiv, așa e. Zdrava, ceasna. A, unde ești? Am văzut să-i mai dusă. No, Cash to postupně jak vytahuje. Tady to... No ty budeš voňavá. Konečně, no musím říct. A čistá. Já nevím, že já si umírám! Já ještě nevolím těch toho! Ten telefonač je tam dole. Tak ten buček zkází! Tak ten ona má tam buček! Musí dát dole buček! No dělej jej ruku! Já ti přeju taky všechno nejlepší, hodně zdravíčka, hodně štěstí, tamto. Na puci! Tolik! Na čase! To spočítej! Zakon! To spočítám! Máš voňavky! Jaj, kašetka ti bude voně! Máš čekat! Odpočí, mamo! Jej, moje láska krásná, co je to toto? No, do církve. A je jako široká, ne? Hodně dětí mi řekla ještě. Krásný, krásný. No ta hodně... Nikolo, ty ho jdeme dostane. Čeká narozenina chce na breč. Ale ona dostane doma, na breči se doma. Vy jste doma narozeně. Nahlas, já tě neslyším. A ty jsi ještě se zpíčká. Tak. Neboj, dneska večer to bude. Tady to do baráku. Dneska večer to bude. Budeš mít sestřičku a bratřička. Ty peníze jsi mi dala. No, to ne. Ne, protože vzala i voňavka, ta voňavka tam nebyla. Kam si dal tu voňavku, ne? No co ta holčička se tolik směje? To byla malinký voňavka tam. Pojď se, pojď. Lena, no. Ta voňavka byla malinký. Tak to už je tam docela... No, dajme do církve. To jsou pěkný. Co dělej? Já jsem vybrala. Ještě někdo, jo. Já vám přeju, abyste byla poženaná, naplněná, svatý, aby váš do chlostu. A abyste nikdy nebyl, abyste se hádali spolu. A abys mu dělal, abys mu dělal monokla. Hulala. Všechno na maso. Maso. Ještě kdo? Sex. Sexy, city sexy. Ježišmarja. To ti se ani neboj. No, na to ještě. Jak to je sexy? Děkuju. Mama, já tu nesu tady. Tady baba jí kopla. Tak všechno nejlepší. Hodně zdraví, aby ti byla šťastná, aby ti vyšlo to, co ty chceš. Amen. Ta maličko, ale ta maličko je krásná. Ta maličko je krásná. Bude mi voňavý vlas. Jo. Co
Ale děkuji za žitný. No, najeste se a spát. A pěšte spát. Neznamé, co? Píš já můžu spát. Lala. Je kolapsáč. Já to mi jenom povím na ptašky. No jo, jo, sláta, já mám lásky. Požehnání. Největší tady. Ještě já ještě ten si jdu dolů. Obrat. Skoje to zvíčku. To by mě napomnělo. No rozbalu tam to.